The judges are ready. The fighters are ready. The world is ready. Here, vamos fazer barulho! Ranked lightweight contender in the world from Poznan, Poland. Here is Mateusz Gamer Gamrot. And across the octagon, his opponent in the red corner, a Brazilian Jiu-Jitsu practitioner, standing 5 feet 10 inches tall. He too weighed in 156 pounds. His record, 35 victories, 11 defeats, with 1 no contest. He is the UFC's #4 ranked lightweight contender, fighting out of Sao Paulo, Brazil, the former UFC lightweight champion of the world. Here is Charles Dubros Oliveira! Oliveira úplně vstřebával tu energii od diváků. Teď se bude snažit využít v hlavním zápase proti Mateuši Gamrotovi. Konečně tu máme tenhle zápas, osobně se na tohle hrozně těším. Už celý týden. A konečně je to tady. Tvrdé kopy od Oliveiry na distanc, kde má tu výškovou vlastně převahu u těch končetin. Si dobře hlídal to úvodní zkrácení Gamrota těmi střícnými údery. Pěkný útok od Oliveiry znovu, ale Gamrot trefuje. Pěkný kontr ze zadní ruky od polského bojovníka, který se teď změnil guard. A jde po noze. Přes single se dostal na zem. Tento ale zatím Oliveira dobře jistí. A vůbec nepodceňujeme Gamrota. Má v grapplingu skvělé úspěchy. Dokázal vyhrát ADCC Europe s tím, že dokonce i třeba s Gary Tononem tak udělal krásný zápas v grapplingu, což je absolutní právě legenda čistého grapplingu. Tady vidět, jak Oliveira navazuje, ale nádherně ty submise. Má v tom neskutečný grif a dokáže z jedné hned přejít na druhou. Má vlastně chytnou tu ruku. No, velmi nepříjemná pozice teď pro Gamrota, který se bude snažit tu levačku vytáhnout. Stále dokáže zdorovat té omoplatě, ale Oliveira nepouští. Má tam fixovanou tu ruku skrz tu nohu. Mateuše. A tady už Mateuš se dostává ven. Ale Oliveira pořád tam hrozí těma nohama, že něco sváže. Gamrot se z toho dostal zpátky do gardu. No, tady je vidět, že jak Oliveira umí z té spodní pozice být neustále nebezpečný. A tady přes tu omoplatu se pokusil i zvednout. Gamrot ale udělal hezky to překročení. Tady krásný grapplingový souboj. Vypadá to, že Oliveira se možná dostane do té horní pozice, když ne. Gamrot zkouší páku na nohu. Myslím, že Oliveira ale je venku a teď získává dominantní pozici. Nastupuje dozad. Zatím nemá háčky. Je ošidné jít s Oliveirou na zem, přestože třeba začínáte v té výhodnější pozici. Tady si nejspíš stěžuje Oliveira na chytání rukavic, která nejde vidět.
Tady Oliveira už chytá záda. Ještě to nemá naprosto pod krkem, ale uvidíme, jak zde dokáže pracovat. Stačí milisekunda, milimetr dát Charlesu Oliveirovi a ten ho dokáže využít. A možná, že je tomu blíž a blíž. A teď má krásný body triangle. Právě chycený nohama. Viděli jsme mnohokrát, jak Charles Oliveira takhle ukončil přesně soupeře. Ale dokáže zatím bránit a vzdorovat. Minuta do konce prvního kola. Přestože už běží poslední minuta, tak stále to může být dost času pro Oliveiru. Jak si říkal, jemu stačí opravdu okamžik zaváhání soupeře a dokáže vyprodukovat další submisy. Myslím, že jestli půjdeme do druhého kola, tak jsem hodně zvědavý, jestli Gamrot bude volit stejnou taktiku, protože si myslím, že nepočítal s takovouhle odezvou od Oliveiry, že samozřejmě byl si vědom té jeho skvělé země, ale myslel si, že podle mě to hodí, tam bude kontrolovat ten guard, dávat pozor na ten triangle, omoplatu, ale že takhle Oliveira to dokáže i přetočit, to je ta jeho jedinečnost právě, kterou ukazuje. A jsem zvědav, jak to bude v dalším kole. De facto od začátku Oliveira na té zemi hrozil vlastně i z té spodní pozice. Segura o gelo. Nogi i chodź zapierdolisz. Szukaj go z wodem, do zejścia wypierdolimy. Deeper. Ok. E pamiętaj to mówi. Ele vai querer botar a mão justamente para você se preocupar. Ele vai tentar um knockdown para entrar. Então vamos trabalhar mais a distância, com frontal e pisão. Quando você entrar, mete a mão e sai do raio de ação. Mete a mão e sai do raio de ação. Ele tá segurando a luva toda hora. A gente falou para ele e falou que vai ficar olhando. Charles, ganhou pelo round inteiro. Eu tô vendo a posição das costas. Ó, ele vai correr atrás do prejuízo. Deixa a mão esquerda alta. Fechadinho, sem pressa. Keep your mind on the fight, my friend. Look, he's holding you here with the wrist. If I can see, and on the wrist, all right? I'm watching, bro. Good man. Ještě vysvětlení Oliveirovi, jak je to s tím držením rukavic, co se smí, nesmí. Jdeme do druhého kola. Od Oliveiry tak skvělé úvodní kolo. A dobrá kombinace od Gamrota. Zatím poměrně v klidu i při těch útocích Gamrota, hodně to hlídá, je zabalený do toho krytu. Teď trochu nahání polského soupeře. A právě ty frontkicky tak mu byly doporučovány rohem. Že říkali, že Gamrot se bude pokoušet přes ty ruce si dojít pro ten takedown, tak ať mu to znepříjemňuje frontkicky. Už to dělá. Se to tam pokusil Oliveira svázat a nakonec využil to zkrácení i k několika úderům. To je dobrá pravá od Gamrota. Vidím nic, co by Oliveiru poslalo do nějakých slabších chvilek, i když teď dvě hezké. Sice úspěšný ze začátku, ale ten protiútok Oliveiry byl ještě lepší. Teď dobrá trefa z pravačky od Gamrota. Oliveira to svázal, pěkný loket. Hlavně Oliveira neustupuje vůbec. Nepřestává tlačit, i přesto, že tam schytává třeba nějaké údery.
tak pořád je dopředu. Ale většinou to stihne i zakontrovat. Teď Rodin šel takovým tím kopím a málem hodil Gamrota, ten se dostal na nohy, ale už mu Oliveira se snaží vzít záda. Gamrot se tam sice snažil přetočit, ale toto Oliveira ovládá. Tady tu hru na zemi. Na polovinu kola na to, aby opět využil tu zem. Už tam má jeden háček, kontroluje tu pánev Gamrota, snaží se tam zajet. Druhý háček a tady už to vypadá slibně. To vypadá chycené, že to je i přes tu čelist a je to tak, Charles Oliveira tak dokazuje, že je jednička v submisích, v bonusech, ve všem možném, absolutní legendou a poradil si s Mateušem Gamrotem. A nechci scházovat výkon polského bojovníka, ale poměrně dominantně, poměrně lehce. Vlastně jsme tam neviděli až na nějaké výjimečné údery ze strany Mateuše Gamrota, žádnou hrozbu pro Oliveiru. Já myslím, že tady můžeme i říct, protože Charles Oliveira udělal tu senzaci. Mateuš Gamrot nebyl nikdy ukončen, zvlášť ještě v té jeho specializaci grapplingu, tak Charles Oliveira to dokázal utáhnout vlastně experta na grappling, na wrestling. A jsme tu vlastně obavu úplně ze stolu. Ale i od začátku vlastně to první kolo bylo nesmírně dominantní pro Oliveiru. Velká emotivní výhra tady v domácím davu. Po vzoru Joseho Alda tam vběhnul do davu. Což samozřejmě se ochrance úplně nelíbí, ale to prostě k tomu patří. Prostě excelentní výkon Charles Oliveiry. To zamknul i přes tu čelist.